Všechno už je připraveno k zahájení utkání Švédsko-Česko v Göteborgu ve Skandinávii začíná a Švédové vyhráli první boli. Zakrisson zamířil zpátky na bránce Nygrena. Puk letí na Kašpara na pravou stranu. Kašpar ještě hledá Kempfa, ten pálí, ale buď se tam Fat stačil přemístit, anebo rána minula jeho klec. Růžička, jeho nabídka na modrou čáru a je to střela, která končí v boční síti. Ruta vypál od modré. Švédskou protiakci zastavuje výborně Petr Holík. Holík teď zkouší hledat Růžičku a ten byl před brankou. Dobrá kombinace obou mužů. Na střídačku zatím zamířil pouze Radim Šimek. Zohorná a tohle je dobrá možnost a Fastův zákrok proti Rutovi. Pozor, ale na druhé straně 2-1, ještě, že tam byl obraný zákrok, ale Jinka před brankou, úplně volný, Everberg otevírá skóre. Čas 4:56, Švédové se prosazují z první šance a zatím tedy ukazují lepší produktivitu na začátku zápasu, protože svou velkou možnost na rozdíl od českého týmu dokázali využít. Denis Everberg 1-0. Tohle je trošku nevýhoda, pokud se hráči snaží rychle napadat, být agresivní v útočném pásmu, že tam pak můžou vzniknout takovéhle díry dozadu. Tohle to bylo jednoznačné přečíslení, neměli jsme třetího útočníka zpátky. Dvořák dělal, co mohl, ale Švédové byli 2-1 a ta přihrávka byla prudká, přesná. No a hlavně to nasměrování Kotouče, to bylo parádní backhandem do protějšího rohu. Švédové mají problémy, ale zatím je docela úspěšně řeší. Klingberg teď udržel puk a tohle je faul. To byl faul a bohužel po něm gól, který dává Eriksson Ek. Čas 9:17. Švédové zvyšují na 2-0 a Joel Eriksson Ek se představuje hokejovému světu i v seniorské kategorii. No tak 1+1 zatím. Jednak by mě zajímalo, jak to bylo s tím faulem. Tady ano, jednoznačně faul na Lukáše Radila, tam dostal od Klimberka takovou ránu přes nohy, samozřejmě ztratil rovnováhu. A druhá věc, kudy procpal, někde mezi rukou a tělem, Jakubovi Kovářovi procpal ten puk. I teď udrželi útočné pásmo po té, co Jika zblokoval střelu a teď odjel na střídačku. A trošku to trvalo, než za ní naskočil Jan Kovář. Nikdo to nečekal. Teď pozor na Klinberga, který zvyšuje na 3-0. Karl Klinberg využívá velmi rychle přesilovku po 19 sekundách. Čas 14:21. A tohle už vypadá velmi bledě. S nadějemi českého týmu. Klinberg se tam krásně vytočil, ale byl hodně blízko. Tam si myslím, že obránci neměli udělat větší tlak, aby nedokázal ten puk zvednout nad vyrážečku Kováře. On udělal takový krátký manévr, jenom takovým dloubáčkem přehodil Kovářu betony s vyrážečkou. Bylo to hodně rychlé. Jan Kovář, který odseděl ten společný trest, opustil trestnou lavici a český tým je opět kompletní. A Kovář dobře rozjetý. Kovářová střela, gól! Jan Kovář je zpátky v národním týmu a mezi úspěšnými střelci. Čas 25:03. Jan Kovář dává gól naděje. Parádní zakončení, vypadalo to, že Kovář nebude mít moc šancí při té situaci 1-1, ale on nic nevymýšlel proti stojícímu Bekovi. Víte, že Bek nemá rychlost, udělal kličku na střed a těsně podle nohy poslal rychlou střelu zápěstím. Viktor Fast nestačil vůbec zareagovat, ten puk mu prosvištěl nad vyrážečkou. Vondrka, dobře se zbavil soupeře, Michal Vondrka, šance Radil a teď Fast předvedl výborný zákrok proti Radilově střele. Kundrátek minul. Radil, trošku delší klička, ale vyšla i ta druhá, stále Lukáš Radil jeho střela a teď se Fast zase otáčel za svou lapačkou. Ta přirávka byla příliš prudká, dva zajímavé momenty pro Lukáše Radila. A teď pozor na Zakrissona, který jede na Francouze a výborně Pavel Francouz zastavuje.
Sražená střela mimo, Kundrátek z druhé strany, Kovář v dobré pozici, ještě Radil, jeho střela a Kovář je tam, Mondrka a nakonec postavení útočícího hráče v brankovišti odpískali rozhodčí, vykazují český tým z útočného pásma. Teď Vondrka neustál souboj a Klinberg je v šanci a dává gól. Karel Klinberg dnes skoruje po druhé v čase 52:09, lehce objel české obránce a zavěsil nad rameno Pavla Francouze. 4:1 pro Švédy. Pro obránce těžká situace v tom, že Švédové jeli do přečíslení 3:2, zase jsme tam neměli toho třetího útočníka zpátky. To jsme ztratili puk v rohu útočného pásma, tam musí být útočník, který pomůže obráncům řešit celou tu situaci. Vidíte, že to je 3:2, Lindberg to udělal výborně. Kovář. Teď jsou Švédové už trošku vyčerpaní a je z toho střela vedle, ještě gól Jana Kováře, nakonec se kotouč odrazil ke střelci dnešního zápasu a Jan Kovář 2 minuty a 20 sekund před koncem třetí třetiny snižuje na 2:4. Dobrý tlak v útočném pásmu, pak ve chvíli, kdy Švédové začali být statičtí, tak tam vzniknul prostor na dobrou střelu od modré čáry. Prudká rána, která prošla přes ty blokující hráče, pak Lukáš Radil se snažil dorážet, ten puk v tom souboji minul. A Jan Kovář měl celkem snadnou střeleckou pozici. 3-4 metry před brankou, poloodkrytá Fastova klec. Polášek, Kundrátková střela trefila obránce Rosséna. Poslední sekundy třetí třetiny. A Švédům se daří vyhodit a to dokonce tak, že puk letí do odkryté brány a zapadne do ní 1:02 před koncem. To je smutná tečka za dnešním příběhem v Göteborgu. Kalle Rosén, který zblokoval poslední střelu českého týmu, uzavírá tenhle zápas gólem na 5-2. Rosén asi ani nemířil na branku, spíš chtěl ten puk dostat bezpečně do středního pásma. Bylo přece jen pár vteřin do konce, ale tohle byl důležitý Rosénův zákrok. Výborně vyklekl ten Kundrátkův pokus. No a pak se mu povedl loubeček a přesně na čas. A český tým bude muset opět přemýšlet po čtvrtku, co udělat o víkendu lépe tady v Göteborgu. Dnes je to vítězství domácích Tre Kronur 5-2.